Ty už si to zmínila, že během té pandemie koronaviru a karanténě, kdy jsme nemohli nikam chodit, byli jsme doma, tak si hlavně často nakupovala víc než obvykle a diváky zajímá, jestli se věnovala třeba i jiným činnostem, novým, jestli se třeba nesnažila vařit, to můžu rovnou zodpovědět, teda já s dovolením, že nesnažila. A co kecáš, jedno jídlo jsem udělala. Jedno jídlo udělala, pardon, opravuju se a bylo vynikající, já tě chválím za to. Můžu doplnit, že velmi ráda a často připravuješ delikátní snídaně. Ano, to je moje specialita, snídaně, prostě ty jsme se domluvili spolu, že budu dělat já. To je jediné, co doma dělám, snídaně. Dneska před natáčením byla jedna tvoje taková specialita, můžeš to popsat, ten recept? Tak to bylo müsli, arašídový máslo, agáve, mléko a všechno prostě smíchané dohromady. Takže nic těžkého, ale prostě to je jediné, co zvládnu. No. Takže vaření ne, to samozřejmě to se mě ptají všichni. Počkej, já chci pokračovat v tom chválení tebe. O víkendu Kája dělá palačinky. Na ty se každý víkend s Linduškou, mojí dcerou, hrozně těšíme, jsou vynikající. Zajímavost třeba taková, že já si je s Linduškou dávám s nutelou a ty s cukrem. My a můj táta, máme prostě palačinky, jsou jasně daný z kořicový cukr a normální cukr, takže... Je to divný, ale prostě proti gustu. Nutella je o hodně nezdavější. Ano. Takže vaření ne, kromě snídaní a dál? Vaření ne, tak byly to jako, jak už jsem zmínila, ty sporty, jinak jsem taková docela prostě domácí pecka, takže nic skoro. A občas nějakou knížku, samozřejmě nějaký seriály jsme sledovali, na to bylo spoustu času a to vaření ne, to mě trošku mrzí, tebe asi taky, protože prostě nic jako nezvládnu, nějak si na to ani nevěřím. A... Já zubnu 6 kilo během pandemie, že jo? No a vím, že jako na Instagramu dost holek i z toho tenisu právě se šlo tímhle směrem, že se snažili vařit a všechno tam dávali, ale mě to nějak nestrhlo, ale věřím tomu, že není všem dům konec. To, je zase, to přijde. To přijde. To je spíš pro mě jako vyhlídka na po kariéře. No tak jsi mě bral, věděl jsi to, takže to jo, není novinka. Jak jsem říkal, já jsem spokojený s těma snídaněma. Dobře. No, to mi stačí.